Město Hranice je připraveno na realizaci ambiciozního projektu, který počítá s využitím budovy u Husova náměstí. Využity budou i přilehlé pozemky. Dům s pečovatelskou službou je ambiciozním projektem. Proč jste zvolili rekonstrukci budovy, která je v majetku města Hranice, právě za tímto účelem? No, protože si myslíme, že se nachází ve vhodné lokalitě, kde je okolo spousta zeleně, kde se dá zároveň vybudovat park, víceméně takové odpočinkové místo, a dá se to pojmout i jako místo k setkávání generací. Podobný účel je podle vás společenskou poptávkou? Z toho právě vycházíme, že to je opravdu společenskou poptávkou. My jsme si udělali takový malý průzkum, ptali jsme se seniorů, jestli by se jim víc líbilo, kdyby měli možnost tohohle druhu bydlení někde na okraji města, anebo spíše blíž centra. Samozřejmě byli jsme překvapeni z těch odpovědí, my jsme očekávali právě opak, ale většina těchto seniorů se vyslovila s přáním bydlet co nejblíž centru. V jaké fázi v současné době projekt je? Už je v podstatě před schválením stavebním úřadem. Samozřejmě lidé se budou ptát, kdy mohou očekávat realizaci tohoto ambiciozního projektu. Budete hledat vhodné dotace? To bychom rádi. Rádi bychom na to získali finanční prostředky ze zdrojů buď to evropských fondů nebo i státních fondů. V podstatě určitě by bylo dobře, kdyby nám s tímhletím nějaký ten zdroj pomohl. Pane starosto, to znamená, že časově zatím nemáte jasno, kdyby s výstavbou a s rekonstrukcí se mohlo začít? Nemáme samozřejmě úplně jasno, kdyby mohlo dojít k realizaci, a předpokládáme, že se nějaký takovej zdroj nebo nějaká možnost realizace nabídne, a byli bychom rádi, kdyby to bylo v co nejkratším období.